Tak, krásný den, přátelé. Já vás zdravím zase po delší době. Teď si mou pozornost brali jiné aktivity, jako například přesouvání se na novou adresu. A už jsme hezky usazení, takže teď mě vede vlna zase sdílet nějaké poznání. Především ve spojitosti se setkáním s vámi. Jo, ta témata, která vždycky vyvstanou, tak se nějakým způsobem tady začne něco odehrávat a chce to ven. Takže teď chce ven téma závislostí, závislostních vztahů a takové praktická ukázka toho, jak funguje čištění, jak funguje snaha se zbavit závislostí, snaha se změnit nebo něco změnit, versus čisté uvědomění toho, co je, poznání toho, co je, vidění toho, co je a uvolnění se do čistého bytí, do spojení se sebou. My když začneme vnímat, že něco, že jsme něčím ovládáni, že naše vztahy nejsou zdravé, že je tam nějaká toxicita a tak dále, tak běžně se děje, že nejdříve se toho chceme nějakým způsobem zbavit. Chceme to změnit a chce to změnit vlastně ta mysl, která zabraňuje, která nechce, abychom se potkali s bolestí. Chce v podstatě měnit ty věci proto, aby nemuselo dojít k nějakým ztrátám, aby nemuselo dojít vlastně k obnažení pravdy, aby nedošlo k deziluzi, aby vlastně jenom se tady něco jako poměnilo, odstranilo, ale jinak vlastně zůstalo při starém a ta mysl mohla zůstat v pseudobezpečí a nemuselo prostě docházet k žádným velkým změnám a transformacím. Když už se jsme schopni, když už jsme připraveni se spojit se sebou, prostě vytáhnout ty prsty ven zpátky k sobě z toho vnějšku a jsme ochotní přestat manipulovat realitu, tak se stane ta krásná věc, že začneme být schopni vidět, vnímat vliv mysli, vliv toho připoutání a toho zvaní k nějakým změnám a k nějakému udržení anebo docílení. A jsme čím dál víc schopni na hru té mysli nenaskočit. Tam potom teprve může dojít ke skutečné změně, protože ke změně nemůže dojít, pokud si tu změnu chce vlastně jako vzít ta postava, ta mysl. Jo? Dokud se identifikujeme s tou myslí, tak máme za to, že jsme to my, kdo tu změnu dělá. Že můžeme změnit svůj charakter, že můžeme změnit tu situaci, že můžeme se nějak nově rozhodnout, že můžeme uzdravit závislost. A to je všecko jedna velká iluze. Nic tady nedělá ta postava. Nic. Žádné rozhodnutí, žádnou změnu. Postava nemůže ani změnit vyzařování, jo, charakter, jako podstatu té povahy vlastně toho člověka, protože ta mysl je součástí toho problému. Ona vlastně je ten problém. A teprve, když my jsme schopni se posunout jakoby dozadu pomyslně, odosobnit a uvidět, že ta mysl je strůjcem problému, to znamená, ona ho nemůže ani napravit, a jsme ochotni připustit, že tudíž skrze mysl nemůžeme udělat žádnou změnu, tak si teprve sedneme vlastně do sebe, tu pozornost dáme na sebe a jsme schopni vnímat, jsme bdělí v tom, kde nás ta mysl zve do hry na změnu, kdy nás zve do různých strachů, když něco neuděláme, tak se tohle podělá, když něco neuděláme, tak to nebudeme mít, když něco neuděláme, tak to ztratíme. A jsme schopni
zůstávat v tom nic, v tom klidu a tichu za vším a jenom se nespojit s tou iluzí, že já, to malé já, to omezené já, plné programu a konceptu, tady může něco změnit. A teprve v tenhle moment může docházet ke změně. Promysl paradox, protože ona nic nedělá, ona vlastně ztratí ten vliv, tu moc a nic se neděje, jakoby zdánlivě, jo? Obzvlášť ze začátku. A my jsme zvyklí pořád něco dělat, že jo? My jsme nuceni, učení, prostě když něco chceš docílit, tak něco dělej, když něco chceš dosáhnout, tak proto musíš něco udělat. A tady se vás zve úplnému opaku, takže promysl to je error a ona je z toho překvapená a bude to spochybňovat a je třeba s tím počítat, že to bude spochybňovat. A bude vás pořád tahat do akce, do vnitřní akce, jo? A bude vám nabízet, co se s tím dá dělat. A bude vám nabízet možnosti, způsoby, jo? Jakými byste to mohli vyřešit nebo nějak něco s tím udělat. Ale pokud se vám podaří na ní nenaskočit a neuvěřit jí, tak jako další fáze se nevyhnutelně dostaví to, co vlastně ta mysl nechce, aby se dělo, a to je setkání se, skutečné setkání se s tím, s těmi různými obavami až na dřeň, s těmi různými jako tou bezmocí, těmi tou letargií, jako takovým prázdnem, tím prázdnem, které ta mysl dokázala jakoby přebít, jo? Aby to prázdno nemuselo být cítěno, aby ty nepříjemné pocity nemusely být cítěny, ten stres, ten tlak, ten strach. A vy tím, že poznáte, kdo v tom celém procesu jste, že jste tím bytím, ne tou myslí, ne tou postavou, tak dochází prostě k tomu, že ta mysl ztrácí ten vliv a vy si dovolíte to nechat takové, jaké to je a být v tom, v těch bouřích, v těch tlacích a čím dál více se vám bude dařit na to tentokrát nenastupovat, dovolit si ten komfort, prostě jako se nesnažit, jo? Nevyhověte mysli, že se musíte něco snažit, že musíte s tím nic dělat. A teprve tady se mění charakter té bytosti, to vyzařování. Ta změna se totiž uděje mimo vaši vůli. Žádná ta osobní vůle, ta v tom přestává hrát úplně roli. A to je pro tu mysl, která to do určité doby řídila, vlastně úplně jako její konec, její jako začátek konce. Proto se jako nevzdá tak snadno, bude ty nabídky posílat a bude je různě proměňovat, aby nebyly rozpoznatelné na první dobrou. A čím dál jste v tom jako čistém pozorování, uvědomování toho, co se děje, tím je to ego z mé zkušenosti jemnější a tudíž i rafinovanější, protože se umí zajímavě, nově projevovat, tak jak ho třeba ještě neznáte, protože ze začátku je takové hrubé, takové jasné, takové silné, dramatické, ale potom je velice nenápadné, jako člověk by ho ani nerozpoznal. No, ale i toto je potom teda časem rozpoznáno a čím víc jste si vědomi těch jemných manipulací, které vlastně, na které se chytáte, čím manipulujete sebe sami i ty druhé, tím víc jste schopni rozpoznat i tu manipulaci venku, tím se ta závislost s druhými rozpadá, samovolně uzdravuje, aniž byste vy jako osoba pro to cokoliv udělali. Nemáte nad tím žádnou moc skrze tu osobní vůli. Nemůžete se rozhodnout na této úrovni, když jste spojeni s myslí, jako neexistuje žádné, že se rozhodnu dělat to jinak, že si řeknu, že příště budu reagovat jinak, nebo že příště už to neudělám. Nic takového není. A když potom dochází k té změně a uzdravování těch závislostí, vy se osvobozujete, jakoby odlehčujete, tak jste přirozeně vedení dělat, říkat ty věci jako nově jinak, ale tady zase to není o vašem rozhodnutí. Jo? To není, že se rozhoduju teďka jednat jinak, protože už jsem svobodná, že už jsem napojená na sebe a už nejsem v egu.
Nic takového není. To rozhodnutí proběhne taky samo a jde vlastně z toho zdroje, to znamená je zdravé. Tam už vlastně je to takový stav, že vy už nemůžete jinak. Tam by i po staru třeba, tam naběhne ta možnost říct toto, nebo zařvat, nebo utéct, nebo něco, ale najednou to nejde. Tam prostě proběhne nová reakce, aniž by tam byl někdo, kdo by o tom rozhodoval. A toto je to nové. To je úplně mimo jakoukoliv vůli. Ale přitom je to součástí, jste to vy vlastně, skrze koho přijde to rozhodnutí. Je to to já, to vyšší já. Ale není tam ta vůle se moci rozhodnout, vědět dopředu, jak to bude. To se stane skrze tu přítomnost. Skrze to, že ta pozornost nebyla chytlá v tom projevu, v té mysli, ale že byla usazená sama v sobě. To znamená, co z toho plyne celého tady toho povídání, že je úplně zbytečné tady na něčem pracovat, něco si vizualizovat, něco nějak afirmovat, na něčem pracovat, nějak záměrovat, protože to všechno, co je tady pro tu bytost nachystáno, už tady je a přirozeně se to otevírá a přirozeně si vás to hledá, když vy jenom jste pozorní k tomu, co ten život nabízí a co vám vlastně strká přímo před oči do té reality, do té přítomnosti. Protože když v tomhle jste bdělí, tak probíhají různé emoce, probíhají různé vjemy, na které jste se dřív chytali, ale teď už, protože jste spojení se sebou, se nechytnete, tak dochází k transformaci tím, že se nechytnete, jo? Tím nekonáním. Dochází k transformaci, tím pádem se uvolňuje energie, to staré vlastně samovolně odpadá, to se úplně mění, léčí, uzdravuje. A do toho prostoru, který vzniká, který se jakoby obnaží, je prázdný, protože už tam není to staré, tak může vlastně vstoupit to, co už tady je, už je tady dávno vytvořeno, jenom teď se tomu uvolnil prostor, takže to může vlastně nově přijít. Nic z toho nikdo nerozhoduje, nikdo to neřídí, nikdo to jako neurčuje, kdy se to stane, za jakých podmínek a tak dál. A často se ještě děje, že tady v té mezifázi, než přijde to nové do toho prázdného prostoru, tak je tam pocit takové často i nejistoty, prázdnoty, jako i třeba smutku, nebo hledání identity, kdo teda jsem, protože předtím jsme byli spojeni s nějakou formou, s nějakým sebepojetím a najednou to mizí. Tam prostě teď nevím, kdo jsem, je to takový stav, nevím, kdo jsem, co jsem teda já. A to už je známkou toho, že to staré, vlastně ta stará identita přirozeně odpadá a že se do toho prostoru začne nalívat to nové, ale tím, že to nové ještě nepřichází, tak vlastně ten mozek hledá. On se prostě, jo, on přepočítává, neví, čeho se chytit. Mysl se vždycky chytá formy a teď tam žádná není. Protože když se spojujete sami se sebou, tak čím dál víc vnímáte, že jste tím prostorem. A když jste tím prostorem, tak se do toho může nalívat to zdravé, to čisté, jako čistá voda. Ale když tomu, když je tam nějaká forma, když je tam nějaká identifikace, tak je to omezené a je to je to ohrožené vlastně. Jo? A tady potom už dochází k tomu, že tam není nikdo, kdo by to, co se do toho prostoru nalilo, tak kdo by to jako chytal, kdo by se toho chtěl chytnout. Ale zase, pozor, ta mysl přijde s tou nabídkou, že je, tak to je hezké, tak to si uchováme, jo? Nebo to nesmíme ztratit. Ona přijde s tou nabídkou. Ten život ze sebe, z toho prostoru já, z toho bytí, není o tom, že ta mysl nenabídne ty staré programy, ty staré nabídky závislosti, toho připoutání, protože to tam prostě dřív bylo. Ale rozdíl je v tom, že to nikomu nevadí potom. Jo? Že to je jako jedno,
že to prostě to projde, to myslíte, ta nabídka tady je a to je všechno. Prostě je tady nabídka, no a co? No, takže potom vlastně čím dál víc vnímáte, že do toho prostoru se nalévá to, co je. To, co je té bytosti jako vlastní, to, co je zdravé, to, co k ní patří. Už se s tím nikdo ale neidentifikuje, to znamená, neodvíjí svou hodnotu od toho, co se tam nalévá, nového, už se s tím nespojuje, jo, neidentifikuje se s místem, kde bydlí, s člověkem, se kterým žije, vlastně s ničím se jako nespojuje, protože tady není nikdo, kdo by se s tím jako spojoval. Je to jenom čisté dění se, jo. A dál probíhají různé pocity a myšlenky a nabídky do budoucnosti, jo, i nějaké vzpomínky, ale vlastně už je to velmi nenásilné, neobtěžující tolik. A když se ještě objeví něco nového, když ten život zase do té přítomnosti přinese něco, co ještě se někde chytne, zabolí a tak dál, tak zase se vlastně jenom otevírá prostor, ať to může procházet tím tělem, tou myslí, ať se to vybije, ať se to vybouří, ať se to vynadává, ale děje se to v tom prostoru já, jo, v nás. V tom, co skutečně je, to pravé, to, co nemůže odejít a co se nikdy nezmění. Jo? Protože všechno ostatní jsou věmy, které jsou tady na chvíli. Přijdou, odejdou. Tak dneska tolik k závislostem, připoutanostem a rozdílu mezi prací na sobě a čistým uvědomováním si toho, co se děje. Jo? Pak není potřeba něco měnit a se úplně rozpadá a vnímáte, že to, co je, to, co se teď děje, to, co teď je ve vašem životě, je to nejlepší, co je. A díky tomu probíhá obrovská transformace. Protože když tam není odpor k tomu, co je, když tam není boj s tím, co je, když tam není, kdo by bojoval, tak všecko falešné, nepravé, nezdravé, úplně to se nemůže udržet. To je prostě, to už je, to umírá.